hezky. Dáme pauzu a vylezem na to? Třeba to je nějak přístupné z nějaké strany. Hlavně se mi nelíbí cesta dolů. No po hlavě no. Ty vole, tam je tam je nějaké auto a těch šutrů je tu víc. Tak tam na ty jde to pro vylézt. Tam na ty. Tam jde vylézt. Úplně lehce. Tu je nějaké auto, ty vole. Tam se chystáme. Dříve či později. Je vstup zakázán, nebo co to tam je? Tam ty holky teďka jsou zase nahoru. No nevypadá to, že by někdo byl doma. Celkem jo, to vypadá hodně opuštěně. Ten naklad jak taky není nějaký. Extra super. Parádět. Jo no, to není moc bezpečné hoší. Ale cesta dolů jako. Navíc se ti to může podlomit jako, tam nějaké ty stupinky. Já to riskovat nebudu. Já jsem říkal, že budu na sebe dávat pozor. Všimli jste si, co to je za šutry? To je celá skála z toho blištícího se. Musí být skoro jako v 7. nebi. Ty vole. Nám brachovi vyzit radši nějaký větší, takový pěkný, dívej. Co říkáš? Když táhnou to na výš, že? No ale já nevím, je to šutr. Bliští se. Tím je výjimečný. Nemohu. Už tak si na videu.